jsem jednu pampelišku, která dřív než odkvetla, chtěla na mě nějakou knížku, že by si jí přečetla. Vzal jsem doma knihu básní, na louku jí odnes. Pampeliška, když se zasní, neodkvete, neodkvete, jen se jděte podívat, podívat na tu louku. Uvidíte, uvidíte tu mou knížku, vedle ní tu pampelišku, jak tam kvete dodnes. Zlatá je a zářící, slunci podobá se, dodnes píšou básníci o té její kráse. Půvabná a zlatá je, podle toho právě, až půjdete do háje, najdete jí v trávě. Kdybyste se proměnili v pracovitou včelu, pampelišku připravili o trošičku pelu, vsaďte jste, že žádná jiná určitě by neměla hezčí květ a sladší med než ta naše cečtě.